Takže ahoj, tady je Elizabeth a já vás vítám u mého videa, ve kterém vám ukážu všechny moje koně, který mám. Samozřejmě nevím, jestli to budou úplně všichni, protože některý koně mám na těch ostrovech. Na tom ostrově tam poslaný, protože jich mám víc a všechny se mi dostat nevejdou. Takže takhle. A na začátku bych chtěla říct, že fakt děkuju všem, který mi tady vlastně podporují v těch videích, jak rodině, tak prostě všem, co mi tady pomáhají s tou hrou a podporují mě. Takže vám všem jako strašně moc děkuju, že mi pomáháte a byla bych ráda, kdybyste mi pomáhali nadále. No a jako prvního koně tady mám Gold Pearl. Je to kobylka, je to teda Quarter Horse. Zatím má jenom 10. level, že nemám nějak jako moc čas jí trénovat. A už je to kapku díl, co ty Quarter Horseové už tady jsou, protože už tady jsou i ty Tinkerové a všechno to možný s nima. No a vlastně oni byli jakože koně, který měli mít úplně nový animace, měli se pást a teď to každý musel mít. No, takže v tu dobu naštěstí byly double starcoiny, protože mě chybělo několik starcoinů, nevím kolik, asi 500, bylo to docela dost, na to, že stály jakože 800. No a tak vlastně mi s tím taťka pomohl. Polovičku si vždycky na to přispěju já, polovičku taťka a vlastně pak jsem si ho mohla koupit, tak jsem si ho jakože koupila a byla jsem strašně ráda za to, že vlastně, že ho mám, protože to nevíte, co to muselo být, když všichni to měli a ptali se tě, máš kvatra, tak si ho koup, je super. Takže to fakt, ty, co nehrajou Star Stable, si to nedokážu představit a určitě ty, co ho mají, si to představit dokážou. Takže fakt super, jsem ráda, že ho mám. Tak a mohli bychom jít dál. Takže dalšího koníka, to tady mám Araba. Tohle to je můj první Arab, mám 2. Tenhle ten se jmenuje Snow Angel a je level 14. No a předtím, když jsem nebyla ještě Star Rider, nebo byla jsem Star Rider, ale měla jsem ho kupovanýho na měsíc, tak jsem měla základního koně a pak jsem vlastně dostala Star Rider Lifetime a tam jsem si plnila úkoly, abych měla už 10. level a mohla si Arábka koupit. Takže to vlastně byl můj první Arábek, jakože první kupovaný kůň, kromě základa a podníka. No, takže k tomuhle tomu nemám jakože moc co říct. Teď jsem ho zase začala trénovat, protože naposledy měl level 13, teď už má level 14. Plánuju ho úplně jakože aby mohl závodit, takže vytrénovat do maximálního počtu, co bude. A doufám, že se mi to podaří co nejdřív. No vidíte to, já prostě neumím skákat. No, takže doufám, že ho vytrénuju co nejdřív, budu s ním vyhrávat soutěže a doufám, že se mi udrží jakože co nejdíl, že prostě mě to na něm bude hodně bavit. Tak jo, tak můžeme jít dál. Tak, tenhle ten koník, to jste určitě všichni poznali. Tohle je kůň plemene Andalusan, takže je to Andal a můj se jmenuje Silverblood. Jak jsem dospěla k tomu jménu, když jsem vlastně koukala na jedno video, já jsem strašně chtěla Andala a koukala jsem na jednu holčinu, která točila videa a právě tam měla toho Andalka a jmenoval se Silverblood a mně se to strašně zalíbilo a tak jsem si ho prostě musela koupit. No, co já si nekoupím, že jo. Takže vlastně jsem si ho koupila, strašně se mi líbil a nevěděla jsem jméno, takže díky tomu videu vlastně jsem si to jméno věděla a koupila jsem si ho. A jinak je levelu 10. No, takže můžeme jít dál. Tak, tenhle ten koník to je Pint Horse a jmenuje se Midnight Cry.
Je to můj jeden z nejoblíbenějších koní, ráda na něm jezdím. Teďkon bohužel nemám čas ho moc trénovat, protože trénuju ostatní koně, který mají vyšší levely a tenhle ten je na zlom 5. a 6. levelu, protože za chvilku bude mít teda už konečně ten 6. level, už se na to fakt těším. Protože fakt nemám čas to všechno trénovat, mám strašně moc jakože koní. Teď hodně mám na tom ostrově a mám ve stajích jenom ty, který potřebuju trénovat. A toho koně, kdo bude chtít nebo kdo ho chce si koupit, tak je u Marleyho, to je vlastně u bratra nebo jakože sourozence toho týpka, u Carneyho týpka. No, tak jo. Takže další kůň. Takže ten krasavec, to je Morab. Jeden z nejoblíbenějších koní na Star Stable. Můj se jmenuje Snow Warrior a má level 9. Pardon, se omlouvám. Má level 9 a teď ho hodně trénuju, protože jsem teda ho chvilku musela, neměla jsem na to čas, prostě jsem hodně musela plnit úkoly a jedno s druhým. Takže teď ho trénuju, má zatím level 9, za chvilku bude mít level 10 a už se strašně těším, až bude mít ten konečný level 15 a budu s ním jakože moc vyhrávat soutěže. Ahoj Vero. A vlastně strašně se na to těším. Tenhle kůň je můj nejoblíbenější, protože syrskýho koně nemám. Nevím, možná si ho někdy budu kupovat, teďkon momentálně, co vám teda můžu ukázat, fakt si ho asi kupovat nemůžu, protože mám 2 starcoiny, no. Takže jako, no, radši se k tomu nebudu moc vyjadřovat. K těm mým starcoinům teďkon momentálně zrovna jich moc nemám. No, nemám skoro vůbec žádný, mám 2, z toho si fakt nic nekoupím. Teďkon jsem si potřebovala koupit, aby mi pomohli lidi, jakože ty s tím Star Stable Care Help. No, takže můžeme jít na dalšího. Tak a další tady je vlastně kůň plemene Tinker a můj se jmenuje Wild Spirit a je level 5. Koupila jsem si ho na Valentína, protože byly takový ty dárkové kartičky a bylo tam zhruba 3000 starcoinů, takže jsem si těch 900 nebo kolik stojí starcoinů, 910 nebo kolik utratila za něj. Strašně mám ho jakože ráda, jezdím na něm, ale nezávodím s ním. Mám ho vyloženě, jakože jezdím s ním na plnění úkolů. Závod jsem zkoušela, ale nevyplatilo se mi to. Takže vlastně, a nebo jen tak, když se nudím, tak prostě si ho vezmu a jezdím si s ním všude možně po Jorviku a s přátelama, jako si jen tak jezdím. A prostě děláme kravinky a takhle, protože se mi fakt neosvědčilo s ním jezdit na závody. No, takže takhle. Tenhle ten krasavec, to je kůň plemene Sele Francias. Koupila jsem ho ve Valedale, jmenuje se Lemon Dream a teďkon má level 9. Neměla jsem v plánu si ho kupovat, ale prostě se mi tam mezi nima strašně zalíbil a tak jsem si ho koupila. A je tohleto fakt taky super kůň a jezdí docela i dobře závody, hodně s ním jezdí. A tenhle ten poník Jorvik pony, toho jsem koupila taky ve Valedale. Koupila jsem ho spolu s tím Lemon Dreamem se Sele Francias, jmenuje se Spring Magic a momentálně je level 6. Tak, to je asi pro dnešek všechno, protože o tomhle koníkovi vám fakt nemám co povídat. Takže doufám, že se vám moje video líbilo, doufám, že kliknete na like, můžete mi dát odběr, budu ráda za jakýkoliv koment, doufám, že tam budou jenom hezký komenty, že tam nebudou nějaký, který budou jakože nedat. Ta video je hnusný, proč nenatáčíš přes nějaký jiný, třeba přes Bandicam, je to strašná grafika, nelíbí se mi to. Prostě já začínám s točením, Bandicam se musím stáhnout a baví mě to takhle zatím točit a chtěla bych s tím pokračovat. Nevím, jak se to vyvine, ale doufám,
že se vám tohle video prostě líbilo, že se podíváte i na moje další videa a tak já se s vámi loučím. Takže ahoj.